Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem, jako každý druhý pátek, je pan Joe Doležal z LA. Pane Doležale, dobrý den u vás, dobrý večer u nás. Přeju taktéž dobrého večera u vás. A ano, tady je 11 hodin dopoledne a 28 stupňů už, teda tepla. Ale slyšel jsem, že vy tam máte dnes teplo taky. U nás tady bylo dneska taky 28 stupňů jsme tady měli, takže po delší době. A hlavně, pane Doležale, představte si, že nelítají už delší dobu, asi tak týden, chemtrails a nekropěj. No, to máte výhodu, protože tady vlastně lítají každý druhý den. Je to prostě neuvěřitelný, ale už jsme o tom mluvíme po každý, co dělají, ale víte, i třeba oni kropějí i v noci, ale podle čeho se to pozná, i když nevidíte třeba lajny na obloze, je, když svítí sluníčko a je ostrý jako kovová záře, taková, ano, ano. Ne taková žlutá, jakou pamatujeme z dřívějška, když svítilo sluníčko, že to bylo příjemně žlutý. Teď je to vyloženě kovový a bílý a až to bolí do očí. Takže to bylo jenom na začátek, ještě se k tomu dostaneme z jiné souvislosti, ale teď jsme tady měli, a myslím si, že to hýbe dost Spojenými státy, tři za sebou jdoucí teroristické činy, kde se masoví vrazy vraždili lidi. Ve dvou případech, jestli se nemýlím, to bylo střelnou zbraní, jednou to bylo nožem. Pane Doležale, co se o tom píše a hovoří ve Spojených státech mezi lidmi a médií? No, o tom mluvil, myslím, už náš skvělý anonym VK, mám takový pocit, že se o tom zmiňoval. Nevím. Nebo respektive v jeho plátku tam o tom psal. Víceméně ale opakoval to, co bylo napsané v novinách tady v anglických, což není tak těžký přeložit. Ale proč se o tom vlastně zmiňuji, o tom jeho psaní? Protože je to tak trošku mylný. Tam ukazoval například, psal o tom, že v obou těch případech, teda respektive mluvím o Ohio a o tom druhém, teda o Garlic Festivalu, ano, který tady byl, že se jedná o jednu a tutéž osobu s fotkou té osoby. Víte, jak dneska byl průvod těch lezeb? Ano, o tom se budeme bavit taky. Ano, takže takovej typ, aby to já jenom kvůli představivosti, takový typ člověka, teda v podobě chlapce, který je těžko definovatelný, jestli je to muž nebo žena, s brýlema, tak toho uváděl, jako že byl na obou místech současně a že je to teda bullshit, že to není pravdou, že jako je to podvod. On to sice podvod je, ale z jiného hlediska. Tady je totiž nebezpečný, proč na to poukazuju, že když někdo použije, oni svalně, myslím, ti, kteří pořádají tyhle ty atentáty, protože já si myslím, že jsou to organizované akce, tak v podstatě svalně vypustí kachnu mezi lidi do konspirativních článků. Oni sami o sobě tvrdí, že je to jako nepravda, že je to podvod. A právě oni uvedli ten obrázek toho chlapce, který nemohl být při těch atentátech, při těch akcích na dvou místech najednou, což je samozřejmé, ale oni potom počkají, až kdo jak o tom začne mluvit a psát, a pak de facto řeknou, do dobře, ale teď to je úplně nikdo jiný, i když ty dva lidi, kteří jsou na těch fotkách, jsou si velice podobní, ale jedná se o každou jinou osobu. A tak vlastně znemožňují ty konspirativní plátky a zároveň ty konspirativní plátky potom dávají mylné informace, takže lidi, když se potom dozvědí pravdu,
tak přestanou věřit úplně všemu. A teď jde o to, jestli ten konspirativní plátek to dělá na schvál, anebo jestli to myslí doopravdy a jenom používá informace, o kterých se dočte v těch anglických konspirativních, dejme tomu, webech nebo v novinách a tak dále a tak dále. To je jenom pro začátek, na to jsem chtěl poukázat, že to je velice nebezpečný. A ještě, abych, než se dostaneme k tomu postupnému vlastně průběhu těch teroristických akcí, tak já bych se vlastně napřed bych začal tou poslední, která se stala 7. srpna, teď před 2 dněma prakticky, myslím, u vás je také 9. Ano, ano, ano. Ano, takže kdy došlo k bodání nožem, ano. A mně připadá, že on v podstatě, oni ho uvedli jako do součástí teroristických akcí, které na sebe navazují. Ale přitom to teroristická akce nebyla, myslím, bodnutí nebo ty vraždy nožem, protože to udělal obyčejný kriminálník. Ten člověk, který to teď udělal, to je tady u nás kousek město takový, nebo součást Los Angeles, kterýmu se říká Garden Grove a Santa Ana, což je part of součást Orange County. To je takový spíš novější střední třídy obyvatel městečko. A ten hoch, ten byl, že je, to byl 33-letý muž, ovšem to nebyl muž, víceméně to byl gang member. To byl člen těch gangů, který tady běhají, těch Spanish gangů, nebo černé gangů, nebo gangů 13, který pochází z El Salvador. Tyhle ty všichni gengy tady rábujou a vraždějí. Ovšem, u něj je právě výjimka taková, ono to totiž tak trošku, já bych řekl, že z toho se postupně vyvine jakoby teroristický čin, ale jinýho druhu, který napadne vlastně prezidenta Trumpa takzvaně z druhé strany. Jo? Já vám zdůvodním proč. V podstatě se jedná jenom o prachsprostý kriminální čin, kdy ten člověk zřejmě jednak byl silně na drogách, tak bez příčiny napad dva lidi v komplexu, kde žil, komplex to myslím, jak jsou apartment komplexy, kde jsou ubytovaní lidi, tak z nějakého titulu asi měli, se nedohodli, je napad a ne, že by je napad a něco od nich chtěl, nebo vymáhal peníze, nebo něco, oni prostě zapích nožem. Klasicky, bez problémů, bez emocí, beze všeho jiného. Pak se vydal na další tráť asi, já nevím, 7 mají odsaď, tak do jiného toho městečka, který se nazývá Garden Grove, a tam zabil další dva lidi. Šel si koupit samozřejmě taky alkohol a napad i v liquor storeu nějaký lidi. Což v podstatě ono to, co udělal, jako není v podstatě není tak důležitý z psychologického hlediska, jako to, že policajti byli překvapení, protože ty se zmiňovali, že v životě neviděli člověka, který bez příčiny a hlavně bez emocí takhle vraždil. On neměl emoce ani když ho zatýkali, protože oni ho samozřejmě potom chytli, když vycházel z toho liquor storeu, tak jako rozumíte mi, někdo je
rozzuřený, nebo to dělá ze žárlivosti, nebo ano, ano, z různých příčin se dělají tyhle ty vraždy, nebo dělají lidi vraždy, vraždějí, ale tenhle ten člověk jednal absolutně bez emocí. Já nemyslím, že by se dal nazvat ani člověkem. To znamená, že on musel být pod vlivem drog, ale nikdo nespecifikoval do dneška pod jakýma drogama, protože samozřejmě, když máte různé drogy, ať je to heroin, ať je to speed, jak tady tomu říkají, rychlost, ty lidi jednají, že jednají buď to rychle, nebo mají trhavý pohyby, nebo rychle běhají. Podle toho se poznají, pod jakým vlivem drog, než se udělá samozřejmě krevní zkouška, ty lidi jsou. A tenhle ten člověk, tak víte, jak se upozorňovalo na to, že lidi budou jak zombies? Ano, jako, ano, hovořili jsme o tom. Tak to je... o tom se zatím nepíše. Ale to byla přesně reakce tohodle vraha, že prostě jako když je mu úplně všechno jedno, jako když je to ve filmu, nebo tak jako jednal. Takže já si myslím, že přesto, že se o tom, že to vražda čtyřech lidí, to už jsou dost lidí na jednou a dva jsou zraněný, další dva jsou v hospitlu, v nemocnici, tak uvidíme, jestli ty se snad z toho dostanou, tak přesto to jako klasicky pod pojmem hromadná vražda by se nemělo kvalifikovat, protože to není jako 20 lidí, 30, jako to je v těch minulých případech, o kterých budeme mluvit. Nýbrž je to prostě jakoby kriminální, jsou to kriminální vraždy a přesto to vyskočilo ve všech sdělovacích prostředcích a samozřejmě nejenom tady v Kalifornii, ale po celých Spojených státech, což obvykle nebejvá, protože takový množství lidí, malý množství lidí, jako čtyři, že jsou mrtví, tak to například tamhle máte v Ohio, nebo tak, tam se střílí, tam jsou mrtví čtyři minimálně každý den. Takže to nesplňuje ten požadavek teroristických akcí a přesto se objevil v těch sdělovacích prostředcích. To znamená, proč o tom dokolečka mluvím. Protože to inklinuje k něčemu, že je tady nikoho jiný zájem a něčím zájem na něco upozornit a někoho poškodit. A kdo by to v tomhle případě by byl, je samozřejmě Donald Trump. Jo? Protože oni, Donald Trump, to se můžeme pobavit za chvíli, dneska poprvé vyšel návrh na jeho impeachment, ještě ne oficiálně, ale byl už projednáván, takže teď v podstatě cokoliv se najde proti jeho osobě, nebo co by mohlo být z jeho viny, tak prostě bude použito. Proto jsem začal tímhle posledním případem já bych tomu vraždy nožů, abych to uvedl na přesnou míru, že to není jakoby klasický teroristický čin, i když ho pod to zahrnuju. Tak pane Doležele, a já jsem taky četl, když si už před nějakým časem článek z těch alternativních amerických webů, o tom, že se CIA a Pentagon, že pracují na droze, která právě dělá z těch lidí vraždící roboty. Že ta droga je jakoby naprogramuje a oni potom jdou a zabíjejí, dokud nezastřelí nebo nechytne někdo je. Já se teda obávám, jestli je to namířený proti prezidentu Donaldu Trumpovi a samozřejmě on tyhle ty musí vědět, tak jestli tenhle ten člověk, jak se ho nazval zombie, tak jestli on nebyl pod vlivem právě těch drog, protože je mi divné,
že ty policejní zprávy nezjistili a za dva dny, o jaké drogy se jedná, když se veme krev, tak se to zjistí. Nemyslíte si, samozřejmě, že to může být i toto, tyto vládní tedy drogy? Ono je to těžko, nikdo nám pravdu neřekne. To my můžeme akorát hodnotit z toho, co se vlastně stalo a jakým způsobem ty subjekty, ty kriminální subjekty jednaly. Pravda je taková, že oni mají vyvinutý drogy už dlouhou dobu. Jen tak mimochodem, že odbočuju, dneska byl u vás průvod, o kterém se zmíníme, těch lesbiček a těch homosexuálních a nedefinovatelných lidí, LGBTQAT, whatever community, tak měli u vás průvod dneska. A já jsem si všiml, proč se o tom zmiňuju, že a to i v případě těch předchozích masových vrahů, byli, když se podíváte na ty lidi, tak to jsou přesně typy těch lidí, kteří jdou, to je můj názor, neberte mi za slovo, to jsou přesně ty typy lidí takových, jakoby já to nazvu asi laicky, nemastných, neslaných, který pocházejí buď to nemají dobrý základ v rodině, nebo jsou tam psychologické problémy v té rodině, nebo vyrůstají, že vlastně oni od malička nejsou veden těma rodičema k tomu, co je dobrý, a vlastně se řídějí podle toho, to, co je moderní, nebo čím by byli zajímaví. Rozumíte vy, co myslím? Ano, rozumím. Oni nemají ve vlastním jádru zakořeněn, že ano, já jsem chlap, nebo ano, já jsem žena. Oni v podstatě nevědějí. A to už jsou... já vím i proč. Protože nejen, že je to tímhle, ale je to... Možná, že to přijde ke smíchu, ale je to i stravou, i kropením, to je všechno jedno k druhému. Třeba dostávám se zase na stranu. Ty, víte, jak jsou postřiky, glyfosfát, myslím, ano, že ano, to... Ano. To vyrábí, teď to vlastně Bayer německý. Ano. Tak to je vlastně už dokázan oficiálně i u soudu, že způsobuje rakovinu. Ale nejen, že on způsobuje rakovinu. To je až druhotný. Co se tam právě děje pomocí toho přídavku, přísady, o kterém jsem se teď zmiňoval, je to, že on nahrazuje v DNA důležitou látku. Já teď přesně nevím, abych si nevymýšlel, já nejsem chemik, je to složení ze sírou, která je součástí DNA, myslím DNA, a vlastně ten sulfát, který je narušený touhletou látkou, je nosič stravy, která vlastně zásobuje naše veškeré buňky a buňky v mozku. A protože je narušená roztříštěná, tak de facto samozřejmě ten člověk dementní, jsou z toho Alzheimer's a jiné nemoce, pak jsou z toho ty nemocné děti, nejen z toho kropení a očkování, ale i z té stravy. A samozřejmě ty lidi umírají dřív, tak v 50, v 60 letech, což byl asi vlastně účel tohodle Bayer. A byl provedený vědecký výzkum, že třetí generace, která už to má v sobě, tak už vymírá, už se nemnoží. U druhé generace, což by měly být vlastně naše děti, takže dochází k omezení spermií, já nevím, je jenom 40% účinných a ostatní jsou narušený,
což samozřejmě si to naše DNA pamatuje, a třetí generace už se téměř má vymírat a ne se rozmnožovat. Tak to bylo aspoň předpovězen podle krys, podle kterých dělali výzkumy. A to jsem zase odbočil, to já nevím, to jsme došli daleko. Prostě jinými slovy, co tím chci říct, všechno ze všem souvisí. A to znamená i tyhle ty vrazy, když se podíváme na jejich profil, nebo dejme tomu ty, co stříleli, nebo střílejí, tak jsou evidentně nesvéprávní, nebo jsou na pils, na prášcích, na psychotronikách a psychedelických prášcích, který tohleto způsobují. Jako všichni dobře víme, že už to začalo u Hitlera, který vlastně dával vojákům drogy, aby neusnuli a bojovali přes noc, když napadli třeba Francii, že jo. Tak asi tolik tomu, no. Tak já se k tomu vrátím. Oni to, tyhle ty drogy nedostávali jenom němečtí vojáci, ale například je brali, a to je podle dokladů písemných, i angličtí námořníci při boji proti německým ponorkám v průběhu konvojů. Takže ty brali benzendrin, aby vydrželi nespat. A oni opravdu byli čilí 3 dny, ale potom po těch 3 dnech padli a spadli třeba 48 hodin v kuse. Nicméně už se zase vyrojily informace po těch 2 střílejících vrazích, protože já si taky myslím, že to nebyl jeden, že to museli být 2. A že je potřeba americký národ odzbrojit. Ale já jsem v těch zprávách nenašel ani jednu, pane Doležele, zmínku o tom, že ti vrazi stříleli legálně drženými zbraněmi. Tam jsem to nenašel, takže asi to nebyly legálně držené zbraně. Jak to tam popisovali u vás? Ono je to totiž těžký. Oni vždycky vysvětlujou nebo mluví o to, o čem mluvit chtějí. To znamená, buď to, jestli to je semiautomatik, to je poloautomatická zbraň, nebo jestli je legálně držená, nelegálně. Podle toho, kam potom vlastně, protože to střílení, aby jsme všichni rozuměli, to není náhodou, to není jako, přestože je to zmatený třeba jedinec, tak to je víceméně politická záležitost. Toho, čeho oni chtějí dosáhnout, tak podle toho oni nechají toho člověka použít zbraně. To znamená třeba pušku. AR-15 třeba, to vypadá jak samopal, jako AK-47. AK-47, no. Ano, ano. Takže podle toho, já, abych vám pravdu řekl, já dřív jsem se nad tím pozastavoval, ale teď víceméně, víte, kdyby to nebylo smutné, tak je to až zábavný. Protože přesně vidíte rukopis a přesně vidíte, kam tadle třeba, nebo jaká která akce směřuje, nebo koho má za úkol poškodit, kdo je u vlády, kdo potřebuje třeba víc peněz na financování určitýho policejního departmentu, nebo tak. Podle toho, rozumíte mi, to je, to nemá co společného, abyste řekl, že opravdu je to chudák, zbláznil se. On třeba chudák je a blázen na půl to je, ale on dostane, dle mého soudu, instrukce, co má udělat, kde to má udělat a tak dále. Já třeba, aby jsme se k tomu tak trošku dostali, můžu začít už tadyhle třeba, ještě než začneme těma posledníma případama, bych se rád vrátil do roku 2017 do Las Vegas. Jestli si pamatujete, a věřím tomu, že moc lidí už ne, přestože to byla největší hromadná, takzvaná v úvozovkách vražda,
nebo teroristický útok, kde mělo zahynout v Las Vegas 58 lidí a 422 jich mělo být raněných. Jo? A ten, kdo to měl způsobit, se jmenoval Stephen Paddock. Jo, Paddock. Takže a teď si to vemete a teď samozřejmě časem začnou vyplývat okolnosti voleně. Jednak to by mělo být pomalu zbouření tady ve Spojených státech, že je tolik lidí mrtvých a v Las Vegas a dovedete si to představit tam, kde se to hlídá. To je daleko bezpečnější než Washington DC, to město, protože tam si to hlídají mafie. Tam máte každou dobu v noci, přes den, určitě na jednom kilometru čtverečním takových 10 lidí, kteří to tam hlídají, chodí po ulicích, i když vypadají jak turisti. Prostě to je nemožné, to, co se tam stalo. Kdyby lidi věděli opravdu, o co jde. To znamená, tady šlo o nějaké vyřizování účtu. Jednak z toho hotelu, kde se střílelo, tak první patro vlastnil arabský šejk. Potom ten člověk, kterýho jsem teď jmenoval, který si pronajmul tam pokoj, tak měl na pokoji 23 pušek, semiautomátek a já nevím kolik tisíc kulek a patron a tak dále a tak dále. A přitom tam byl sám. Můžete mi někdo vysvětlit, jak on projde bezpečnost, i když to vypadá, oni mají ale všude kamery. Chápete to o těch hotelech? Ano. To je nejbezpečnější město tady ve Spojených státech. Jak by tam mohl odnést 23 pušek? To nebyly jenom jako kolty nebo pistole. To byly pušky. Ano. A pak střílet z okna, kde umře jeden single člověk, aby zastřelil 58 lidí a 800 jich nebo 422 z jich zranil a trvalo to 5 hodin, než se dostanou k němu, nebo kolik to bylo k němu do pokoje. Teď je to holej, absolutně holej nesmysl. To je výsměch lidskému uvažování. Chápete to? Ano. A potom, co se to stalo, tak já myslím, že byl takový jeden týden, dva ještě sem tam, se o tom zmínili, co se stalo ve Vegas a pak už ani slovo. A teď při těch posledních tady těch útocích, o kterých si teď popovídáme, o těch už nikdo nepromluvil a nezmínil se o tomhle útoku z roku 2017 z Las Vegas, který byl daleko větší, než co se stalo teď. Dvojnásobně. Byl to vlastně v podstatě největší masový útok proti, kdy bylo zavražděných nejvíc lidí v dějinách Spojených států. A přitom o tom nikdo téměř neví. Už se na to zapomnělo. Jo? Ano. Takže to chci uvést jenom jako příklad a logickou ukázku toho, že v podstatě já nevím, jestli někdo umřel, kolik lidí umřelo, nebo co se stalo. Já jsem tam nebyl. Ale jenom když to beru z obecného hlediska, z toho, co vím, a na co je, když se na to podívám ze zvrcha, tak je to holej nesmysl. Chápete to? Holej nesmysl. Ano, ano. Aby tohle se stalo v Las Vegas a aby byly nějaký památníky a pohřby a tak. O tom už jste neslyšeli. Nic. Ne, možná, ne. Že jste o tom zaslechli, ale víc ani slovo, že jo? Tak proto se k tomu vracím, že na tomhle vám můžu ukázat, že je to vlastně, nebo vám říkám to, co já si myslím, že tyhle ty útoky, to ne, podle mě ani už nemá co společno, jestli tady jsou zbraně nebo nejsou. To je prostě politický nebo jiný statement, neboli to, co oni chtějí dokázat, mluvím anonymně, to znamená nějaká politická sféra, politická síla nebo úřední síla, tak se jim to nejvíc daří tímhle tím způsobem. Protože samozřejmě se o tom všude píše, oni si udělají
rozcvičku protiteroristickou, která stojí, jako dneska tady například proběhla v Long Beachi, že odbočuju. V Long Beachi dneska, neboli 9. Na školách probíhá protiteroristické cvičení. To znamená, že můžeme něco očekávat v blízké budoucnosti. Já se o tom ještě zmíním, protože zase z hlediska vesmírného vesmírné polohy hvězd srpen a obzvláště v okolo 21. je velice nebezpečný. Takže ty, kdo to dělají, samozřejmě ne ty, kteří to provedou, ale ty, kteří zatím stojí spirituálně, tak ty samozřejmě vědějí, o co jde. Proto na to upozorňuji, že tenhle ten měsíc je velice nebezpečný. No nicméně, aby jsme se vrátili, tak byl Garlic Festival, neboli česnekový festival, tady v Kalifornii, kde se 28. července vlastně odehrál takovej ten první masovej atentát, zase kde chlapec, jak jsme se zmínili, jak je vyfocený, jak nevypadá ani jako žena, ani jako muž. I to je vlastně mentální příprava pro lidi, chápete to? To je taková ta subliminální message pro lidi, aby i když v negativním případě si lidi uvědomili, co je budoucnosti čeká, jak budou asi vypadat lidi a jak budou asi oblíkaní a co vlastně budou tvrdit nebo za čím budou stát, jako ta Greta, jak se, tam, o který se taky zmíníme, nebo jak se jmenuje, postižená, tak takovýhle postižení lidi budou dělat statementy. A jelikož samozřejmě za našich dřívejších dob, když někdo chtěl udělat statement nebo měl problém, tak šel a ten statement vyřešil sám. Když to teď tím, že to vlastně není ani žena, ani muž, ani lidi, ani hnutí, ani za sebou nemají vůbec nic, nýbrž nesmysly, určitý směr, kam chtějí navodit lidstvo, tak k tomu používají vlastně tyhle ty masové vraždy. No a tenhle ten hoch, který to údajně měl provést, tak to je 19-letý nějaký člověk, který to měl udělat a který prostě postřílel asi 4 lidi, myslím, že to byli, a 13 jich zranil, jo, na tom festivalu. Ano. A což ani není tak zajímavý, je to sice, jako je to velice špatný, že zabil zase 4 lidi a za předpokladu, že je zabil, protože já jsem tam nebyl, ale všude to všichni tvrdili. Tak je zajímavý, že potom, když skončil, tak objevili co, samozřejmě policajti, cože za těma vraždama bylo, na Garlic neboli česnekovým festivalu. No, byl to zase od něj statement, kde nesouhlasil s politickýma skupinama a samozřejmě zase s religious, to znamená s náboženstvím. Jo? Ano. Což je zase, proč to říkám? Protože to je to, k čemu má vlastně vést nebo vede ta třetí světová válka, jak napsal Albert Pike zase, když se k němu vracím, že lidi už budou bojovat proti sobě, že budou všim zklamaný, nejen politikou, nejen ekonomicky, nejen podvodama, že už nebudou vědět vůbec nic, ale že všechno bude, nejen lidi, ale že všechno bude bojovat vlastně jeden proti druhému. Proto jsou tyhle statementy, i když to je vlastně až finální,
to, já vám už teď říkám message, neboli vzkaz, který z toho vyplyne, který vám zůstane v hlavě, i když na první pohled vidíte jenom vraždy, nesmyslné vraždy a lidi bez fluidum, bez náplně, který to takzvaně provedou, tak ta konečná message u toho, neboli konečný vzkaz, který tady nachází, je to, čemu to přijde. To znamená rozpad society a rozpad toho, co známe, nejen teda rodiny, nejen teda manželství, nejen teda, že nebudou lidi vědět, co je muž a co je žena, nejen to, že nebudou vědět, co vlastně ty lidi chtějí, ale v podstatě už budou prosit o nějaké vyřešení, protože většina lidí nejsou vůdci, jsou takzvané následníci, to znamená, že oni nechtějí vést, každý prostě není třeba takzvaně businessman, některý lidi a většina lidí chce mít klid na svoji práci, chce být z té práce šťastná a chce mít jistotu. A to je to, o co všechno právě většina lidí nebo téměř všichni přijdou, a to je to, co potom vyústí nebo bude končit s tím vyústění toho Luciferova dogma. To znamená, když už lidi nebudou ničemu věřit a tak dále, tak se jim nabídne takzvaná Luciferova víra neboli Luciferova doktrína. To už jsem zase odbočil. Takže to byl první ten úkaz, co vlastně byl tady na Garlicovém festivalu neboli Čestekovém festivalu tady u nás v Kalifornii. Ale no tam bylo ještě něco, pane Roležale, jestli můžu. Ano, samozřejmě. Přesně souhlasím s tím, co říkáte, že to je všechno připravené z jednoho prostého důvodu. Protože vždycky se veřejné mínění obrátí proti tomu vrahovi. A jestli se ve sdělovacích prostředcích napíše, že ty masové vraždy udělal příznivec extrémní pravice, tak se ta nenávist obrátí proti té pravici. Ale v tom druhém případě to byl zase extrémní levičák. To znamená, aby se to veřejné mínění obrátilo proti oběma politickým pólům v té společnosti, jak pravici, tak levici. Takže vzniká v hlavách těch lidí v podstatě chaos, a to je podle mýho názoru, to je ta příčina toho, proč jednou střílel pravičák, jednou levičák, protože ty mladí kluci většinou opravdu plní něčí příkazy. Ano, přesně tak. A to je taky, to jste velice dobře řekl, velice dobrý postřeh, který jste právě teď řekl. A proto taky jsem začal s tou vraždou tady, teda s vraždama, tím nožem. Ano. Protože dřív to bylo říkáno, vidíte, to pistole, zavinili pistole, omezíme střelné zbraně a tak dále a tak dále. I když všichni dobře vědějí, že čím méně je střelných zbraní u normálních civilistů, tím víc je vražd. Jo? Nejvíc vražd nožema teď má Anglie třeba. Ano, kde je zakázali. Takže takhle. Úplně opak to, co nám tvrdějí. Ale řekl jste to velice dobře, protože ty vraždy těma nožema, tím už zase vlastně, aniž by to lidi pozorovali, proto oni to asi uvedli, a konečná příčina bude to, že řeknou, vidíte, vy můžete zabít lidi nejen pistolí nebo puškou, ale i nožem. To znamená, že ani jedna ta strana není správná. Takže zase je to další taková příčina, která zůstane lidem v podvědomí v hlavě, že ani i když omezejí to nebo to, takže zase budou v nebezpečí furt. A nakonec přijdou nebo si vytvořej vlastně, k čemu to vede. Vede to k té doméně, že vlastně si budou říkat, no teď my v té společnosti už nejsme bezpeční. Co vlastně je správný? Pedofilie vládne, už je legální. Rozumíte mi, to je... Já jsem vždycky přemýšlel nad tím, když jsem to začal studovat a před těma 10-15 lety, jsem si říkal, a jak oni to udělají?
aby, protože lidi byli jako spokojení, padla berlínská zeď a všichni byli šťastní a Havel cinkal klíčem a bylo to skvělý a zpívali a komunisti upadli a já jsem říkal, jak to udělají, když jsou všichni šťastní, lidi mají co chtějí, nevraceli peníze, půjčovali se, jak to udělají, tu nespokojenost v té society. A vida, ano. Teď, jak, když to všechno vidíme, no tak teď už to vidím. Už jenom to, jakým způsobem jsou ty příčiny udělané, to nemůže vymyslet normální člověk. Rozumíte mi? Ano. To musí být, to není jako plánování nějaký protagonista, nebo to, který pracuje v prognostickém úřadu 30 let celý život. To nevymyslí tohle. On může předpokládat, ale nevymyslí. Tohle to je prostě záležitost, tyhle ty, protože tady už se nejedná jenom o určitou akci a potom reakci lidí. Tady už je i naplánování těch myšlenek těm lidem dát do hlavy, ano. Aby k tomu došlo. Protože dejme tomu, že když naplánujete člověku myšlenku do hlavy, taky záleží, jakým způsobem a na jak dlouho chcete, aby ta prognóza byla, tak ona se mu objeví v hlavě třeba až za 5 let. Ne hned. To všechno, abyste věděli, to se všechno vlastně chová v naší paměti, protože my jsme nejdokonalejší takzvaný komputer, tak tohle to lidi, ale to zabočujeme zase do psychologických problémů. Já navážu na vás, pane Doležele, teď. To, co jste, že na vás navážu, to ano. Zavádění zmatku do hlav lidí, tak, aby vzniknul chaos, tak to má za příčinu i podpora těch různých duhových pochodů, které se tady koná tady u nás teďka, protože, co si budeme povídat, homosexuálové tady byli od nepaměti vždycky, ale nikdy se nedělalo to, co se dělá teď. A teďka, co zase řeknu moji myšlenku. Tady probíhá v západní Evropě, u nás teda zatím ještě zaplať pánbu ne, ale islamizace západní Evropy. Korán zásadně odmítá sexuální úchylky a ty lidi vraždí. A co dělá Evropa? Podporuje sexuální úchylky, tedy jinou sexuální orientaci, duhovými pochody, aby se k ním hlásilo víc a víc lidí. A já to vidím jako rozpoutávání nenávisti těm muslimům vůči těmhletěm jinak orientovaným lidem. A na druhou stranu, ty jsou tak zblblí, tihleti, co chodí na ty průvody Prague Pride a jiný Pridey, že si neuvědomují, že pokud by se toto stalo v islámem ovládané zemi, takže budou první, kteří budou schazováni z nejvyšších budov. Takže to je zase snaha postavit dvě skupiny lidí proti sobě, aby vznikl ten chaos, aby se tady začalo zabíjet a aby ty lidi řekli těm pánům z NVO, prosím vás, přijďte nám sem udělat pořádek a my budeme poslušní otroci a budeme pro vás skoro zadarmo dřít a nebudeme mít čím jezdit, protože nám seberete auta. Jistě, to jste řekl velice dobře a správně. To je, já nevím, jestli si to ty lidi neuvědomujou. Jednak ty, kdo chodí v tom průvodu, já jsem si všiml, tam jsou z různých zemí a tak dále, tak většinou jsou to lidi, buď to jsou to mladí, kteří to mají jako hec a přitom jsou třeba, já nevím, homosexuální, whatever, co je, nebo jsou zaplacení a já nevím, čím se chlubějí, nebo samozřejmě jste správně řekl, homosexuálové byli odjakživa, ale nemluvilo se o tom, ano. Klid. To, co vlastně oni dělají, to je provokace. To je jako kdyby vrah vylez z vězení a pravdně se procházel, že nikoho zabil. On to každý ví, ale ta společnost o tom mlčí. A samozřejmě
s tou islamizací, já nevím, jestli, jestli to tyhle lidi neumí, typu, bohužel, to bude masakr. Ano, jestli k tomu tak dojde, já nevím, jestli ví lidi vůbec, všichni se bouřejí proti emigrantům a oprávněně, ale já myslím, že jim musí ale být jasný, kdo to organizuje. Rozumíte mi? Tady není žádný strašidlo nebo Velzebub, nebo který sem posílá emigranty. To všechno organizují vlády jak kterého státu, to znamená třeba Německa, Evropské unie, všechno. To oni organizují ten příliv organy. Oni ale, oni i za to platějí. Chápete to? To neplatí žádný tamhle z Libie chudák, který mu slíbili, že tady bude mít barevnou televizi. Vůbec ne. To je všechno psychologicky zase vymyšlený a udělaný. To jako zdůvodňují, že pedofilie je vlastně láska mezi dospělým a dítětem, což je samozřejmě hřích a obrovský hřích, tak tohle to je to samé. Přeci si nemyslejí lidi, že oni jsou tam chudáci, nebo oni tak vyrůstali, oni tak žijou. Já myslím, třeba mluvím o Africe, nebo tak. To všechno je jedna velká psychologická akce. Ty uprchlíci a islamizace Evropy a hlavně západní Evropy. A já nevím, ale já doufám, že lidi vědějí, že je konec západní Evropy. Jako jsem už před 2 lety jsem vám, třeba když jsem mluvil, tak jsem říkal, že skončila svéprávnost, suverenita České republiky jako takový. Už se teď teda jmenuje Čechie. Tak tohle, já to můžu prohlásit dneska, což je 9.8. Můžu vám říct, že je konec Evropy. Protože i kdyby nebrali víc uprchlíků a tak dále, tak je vám snad jasný zákonitě, co se musí stát. 90% toho, co sem přišlo, byli mladí lidi, a ne mladí lidi jako takový, nýbrž chlapci, muži. Ano, ano, co se mladí stane? Muži. Mladí muži obvykle chtějí ženy, že? Který samozřejmě ženy po nich netouží, to znamená, co se bude dít, budou znásilňovat. Obrovský napětí ve společnosti. Nikdo je nebude chtít zaměstnávat. Co se bude dít? Začnou krást, začnou vraždit. A to se a tak dále, a tak dále. A to se s postupem časem nebude zlepšovat. Oni se nezačlení do společnosti. Ty, kdo to způsobili, to samozřejmě vědějí. Rozumíte mi? Já si pamatuju za v 70. letech tady byli dělníci z Kuby. Ano, Čech, já si je taky pamatuju. Tak říkám. Tady pracovali v různých továrnách a vím, že tam, už nevím, kde jsem to tenkrát čet, že se museli vrátit, že je tady nemohli v továrnách mít, protože se nemohli začlenit a obtěžovali ženský a tak dále a samozřejmě nepracovali, že jo? Protože oni nakonec mají recht, jak se říká, ono je lepší koukat do nebe, když svítí sluníčko, nic nedělat, zajít si, sehnat si ženskou a dojít si pro peníze, tak proč by pracovali? To je jenom my, chudáci bílí, hold nevíme, co je dobrý a pracujeme na jiný. Takže co tím chci říct vlastně, že rozhodně to nespěje zde v Evropě a hlavně v západní Evropě k dobrému konci. I když já doufám, já můžu říct předem, že Evropa jako taková skončila, ale možná, že by to šlo ještě rozřešit, a já myslím, že to tak bude asi vyřešen, že dojde k nějakému většímu problému, myslím konfliktu válečnému, který přeruší tyhle psychologické akce tohohle toho staršího, těch Illuminatis, který tohle vymysleli, a bude se to vyvíjet jiným směrem.
Zrovna teď, já jsem to i postoval na Facebook, mě zarazila taková fotka, jestli si pamatujete, tenkrát, už jsem se taky o tom minule zmiňoval, jak ten egyptský prezident Trumpa a ten šách, nebo jak se jmenuje, všichni drželi ruku na skleněný kouli. Ano. Proč se o tom zmiňuju? To byl jeden takový význam, já jsem říkal, dobře, asi jaký význam, protože to nejsou žádný, všechno je za určitým účelem, zase, aby vám utkvělo v paměti, a je to vlastně spirituální vlastně znak pro lidi, kteří rozumějí, co se bude dít. A co jsem teď zahlíd, zase Němci budou postavili první závod, nebo já nevím, první, postavili prostě závod pro Mercedesy, výrobní závod pro Mercedesy v Moskvě. Ano, přesně tak, ano, postavili. Ano. A byl tam obrázek taky. Byl tam Putin na otvírání. Ano, ano. A mezi dvouma, to myslím, byl Němec a z druhé strany taky Němec, že jo? Ano, to byl ty představitelé té firmy Mercedes. Ano, ale to není hlavní pointa. Ale co je hlavní pointa? Všimli jste si, kde měli ruce? To jsem si nevšiml. No, položen na, jako byla tamto skleněná koule, ano. Tak měli položen všichni tři ruce na skleněn krychli. To si všimněte. Máte v obrázek, já jsem ho i poustoval na facebookovou zeď, jak tomu říkáte. Jo, takže to bude mít další význam a samozřejmě koule a krychle se neslučujou v geometrických tvarech. To znamená, že se nebudou slučovat ani tyhle dva tábory, a i když ve finále potom samozřejmě z kouly uděláte krychly a z krychly uděláte kouly, tak to půjde v jeden celek. To znamená, jak krychle, tak koule přejde v jeden celek. Ale mezi tím obdobím, kdy k tomu dojde, tak tady bude problém. No. Tak asi jenom to nevím, proč jsme zase odbočili až se. Ale ne, to je v pořádku, to je v pořádku, protože to jsou zajímavé věci. Musíte mě usměrňovat. Ne, pane, máme ještě i 5 minut do přestávky. Proč teď, jaký důvod uvedli ten Deep State na impeachment pro Donalda Trumpa? Oni s tím vyhrožovali už dlouho, ty demokraté kolem Clintonové, ale jaký uvedli důvod? Přeci museli říct, proč by ho měli odvolávat. To by se mělo přeci zveřejnit. Oni, rozumíte mi, jako všechno, jako oni to nezdůvodili, ještě to neřekli otevřeně, protože to má být jejich hlavní argument, který oni použijou při tom impeachmentu. Jo? Jsou to samozřejmě demokrati. Ano, demokrati. O tom víme. A nějaký Nadler se to píše, demokrat, tak ten údajně by měl nebo měl sestavit tenhle impeachment a má ho formálně dneska přednést právě na House. U domácího výboru, jak se říká. Jo, jistě, ano, u nás se to říká sněmovní výbor, ano. Ano, takže tam ho má přednést a snad to má být už dneska, jestli se tak stane, protože oni, to víte, všichni vyhrožujou, tak se to dneska všechno ocitne v novinách. Psali o tom ve Washington Post, takže to není asi jenom takovej konspirativní plátek, ale to ne. I když zase samozřejmě všichni víme, že Washington Post, CNN a tyhle ty plátky jsou absolutně proti Trumpovi a republikánům. Ale nicméně jsem se to dneska dozvěděl, takže
něco se dít bude. Víte, víte proč? Protože oni v podstatě, i když, chápete, to ani nejde o impeachment, že by něco provedl, že by, já nevím, jako Clinton si nechal od té ženy aféra Monika Levinská, ano. Oni nic nemají. Oni nic nemají v podstatě proti němu. Ale už jenom to, že vyvolají, že by dosáhli toho, že by mohli vyvolat ten proceeding, tak je to pro ně dobrý, protože budou volby zase. Ano, jo? Brzo. Takže proto a oni samozřejmě jako to udělali s tou Russiagate, jo? S tou, že volby byly ovlivněny Rusama. Proti. Nic z toho není pravda, ale mají a můžou o něm furt mluvit. Ty tomu Trumpovi prostě nedají pokoj. Když se podíváte na CNN, to od rána do večera běží, co zase proved, co udělal, co řekl, jaký je rasista a tak dále, a tak dále, a tak dále. Nebo, a teď samozřejmě všichni čekají, co potom, co bude po těch masových vraždách, jestli zakáže, protože má přednes teď taky, co, jakým způsobem, jestli se to omezí, neomezí ty zbraně a tak dále a tak dále. Na to tlačí demokrati, protože to jsou, to je vlastně ta stará garda, to jsou ty, kteří chtějí připravit lidi o to poslední, co ještě mají proti ním, a to jsou zbraně. Jo? Ano. Oni samozřejmě to neudělají najednou, to budou jako, že by ze dne na den, ale třeba zakážou ty semiautomatický, nebo zakážou, pak udělají, že zakážou 45, pak 7,62 a nakonec zakážou všechno. Takže takový jsou ty jejich postupy. A oni prostě, to je všechno psychologie. To, na tom není nic normální. Oni vědějí, oni už všichni víme, jak dlouho se o to snaží. Oni počkají 20 let, jim je to jedno. Ale ten výsledek musí být podle nich. Teď je samozřejmě otázka, jestli se nestane mezi tím něco jiného, než to, co mají naplánovaný. No. Tak, pane Doležale, a o tom si povíme po přestávce. Já teď pustím písničky, které jste si poslal, ano. Aby tam byly ty vaše. A děkuji. Zhruba ve 9:45 se ozveme a vy budete, vážení přátelé, moci, už posíláte SMSky, tak v tom pokračujte s dotazy. A ve 9:45 budete moci volat přímo do vysílání na telefon 731 720 756. My se, pane Doležale, půjdeme občerstviti a za 16:45 se budu těšit na slyšenou znova. Je po přestávce a já znovu volám pana Doležala do LA. Slyšíme se? Ano, slyšíme se velmi dobře. Tak ještě jednou dobré poledne a u nás dobrý večer. Dobrého večera, ano, přeji taktéž. Pane Doležale, máme tady hodně dotazů na SMSky, tak na ně půjdeme rovnou. A můžeme akorát ještě, že vás přerušu, k tomu, my jsme říkali, že se zmíníme o tom střílení a těch masových vraždách, co tady byly. Některý už jsme probrali, ale jenom se zmíním teda ještě o dvou. Hlavně ta poslední je zajímavá. Tak to bylo 3. srpna, vlastně ta byla v Texasu. Jestli víte, El Paso, Texas? Ano, El Paso, kde, ano. Kde ten hoch měl zastřelit 22 lidí a 24 zranit. Proč? Ono, víte, já už to neberu ani jako tragicky a nemluvím o to tragickým způsobem. To je zase, když se přečtete věci, které tady jsou u toho, a co se dočtete potom, když čtete okolní věci, tak například zjistíte, že ten hoch, který to měl postřílet, cestoval do El Pasa 9 hodin. Z místa bydliště 9 hodin do El Pasa, což je jakoby takový hlavní město, tam té lokace, do Walmartu, aby mohl postřílet lidi. Ano. Už to, co samo o sobě je taky výsměch, že jo. A samozřejmě ten statement, který zanechal,
takže je proti mexickým emigrantům, který přebrali Ameriku. Jo? Tak to byl jeho statement, který tam zanechal. No a jako ten poslední, který se chci zmínit, je vlastně Ohio, kde proběhli ten Dayton, tomu říkali Dayton střelec. Ta proběhla 4. srpna teď, kdy 22-letý hoch Transgender, to byl ani kluk, ani holka, postřílel 9 lidí. Jo, v Daytonu. A ještě mezi tím samozřejmě se trefil do svojí sestry, která měla být jako lesbien a hrála si na chlapa. Takhle bych to řekl. Co ale u toho bylo zajímavé, je to, byla zmínka několik zmínek tady, hlavně dvě, které mi zaujaly. Jedna byla to, že on byl součástí levicového hnutí a vyznával satanismus. Jo? Ano. A druhá je, že jeho rodiče pracovali, respektive otec, ne rodiče, otec pracoval pro DARPA, což je government agency, co se týče zbrojení, vojenských zakázek a tak dále. A zrovna dostal na rok 2020 375 milionů zakázku od governmentu. Ano, ano. Finanční. Tak tenhle ten hoch to měl způsobit ten masový shooting. Ale když si vždycky přečtete ty okolnosti, které obklopujou ty lidi, tak v podstatě u někoho řeknou, že byl zastřelený, myslím tím vraha, a u někoho říct, že se vzdal ten vrah. Jako, rozumíte, tadyhle třeba v tom El Pasu v Texasu, tam by ho měli správně, protože tam má každej pistoli, tak by měl být prostřílený jak řešeto. Jo? Ano, ale jelikož ty vraždy proběhly kde? Ve Walmartu, tak to byl kontrolovaný, kde to mohli kontrolovat, jo? Kontrolované místo, tak proto ho nikdo nezastřelil a že jo, vzdal se. Jo? Nic se mu nestalo. V Texasu, když jedete, a obzvlášť, když jste třeba černej a řekne vám, ať vydáte řidičák, tak se bojíte šáhnout do kapsy, jak tady někdo píše, to není z mojí hlavy, aby vás nezastřel ten policajt, jo? Když šáte pro řidičák. A tenhle hoch postřílí ve Walmartu 22 lidí a nic se mu nestane. A přitom tam, takže to je další jenom taková zmínka o tom, že to je, že to je všechno divadlo. Divadlo, ano. Tak, pane Brolešové, máme tady strašnou spoustu SMSek, takže já jdu na první. Dobře. Hezký letní večer vám, pane Vladimír, pane Doležale, všem posluchačům Svobodného rádia. Včera dopoledne zde na Brněnsku se kropil chemtrail o 106, byla to hotová šachovnice. S pozdravím a přáním hezkého poledne pro pana Doležala do LA a nám všem hezký večer Loužbucky. Vidíte, pane Bucky, a tady u nás v Praze, nebo u Prahy, to kropení nezaregistroval. Možná, že to bylo kvůli tomu Prague Pride. To je možné. Ano, správně se to řekl, ano. Tady. Dobrý den a večer všem, pánové. Co je pravdy na tom, že USA na Blízkém východě měli hlavně zájem o artefakty? A jestli ano, tak o jaké a co je nového v CERNu? A pane Doležale, co přidávají do potravin? Díky za odpovědi Anna a Josef z Rakouska. No, tak to paní Anna z Rakouska to vzala takovým způsobem. Budeme pokračovat teda další 4 hodinky, to vememe, pane Kapale, nebo jak? Ne, tak kropy, to všichni víme, to, co přesně kropy jako dávají do toho kropení, to přesně nevím, ale samozřejmě, když to bude chtít někdo zjistit, tak to zjistí jednoduše, zjistí ze vzorku půdy, jo, která je, obvykle tam dávají samozřejmě hliník, protože to je vodič, izoluje slunce od atmosféry a tak dále, a tak dále. No to je
Ale říkám, nejlepší je to vždycky zjistit rozborem. Tady existuje, myslím, jedna strana na internetu, kde se s tím vyloženě zabývají, v které oblasti, co bylo, jaký byl spad, jaká byla kumulace těch prvků a tak dále. Já už jsem o tom mockrát mluvil, ono to má být v budoucnosti i vlastně součást vytvoření té třetí skupiny DNA v lidském těle. No, v CERNu tam je toho spousta novýho, proto jsem se taky zmínil dneska o tomto měsíci srpnu, obzvlášť konec srpna, kde se i zvýší výkon toho CERNu a co se stane, že otevře jinou dimenzi. Jak jsem říkám, v podstatě ta funkce toho CERNu, i když má být vědecká a jedná se o největší projekt od 50. let všech nebo většiny zemí, který něco znamenají, tak je evidentní, že je to něco, co se snaží všichni zjistit. A samozřejmě, že to je otevření jiných dimenzí a spojení se s jinýma dimenzema. Samozřejmě otázka je, jestli je to, jak oni říkají, kvůli vědeckým výzkumům, anebo je to kvůli, jak já jsem říkal, spirituální hledisko, to znamená otevření jižního pólu na Saturnu a vlastně umožnění, to je, když záleží, jak dlouho by byla otevřená ta jiná dimenze, respektive dimenze, která spojuje Saturn ze Zemí. Já myslím, že už jsem vám to taky říkal, že vlastně ten CERN stojí na chrámu Apollona bývalým. Tam, kde se stával chrám Apollona. To je důležité místo taky a jižní pól, kde má proběhnout právě přesun toho takzvaného v úzovkách temného vojska Satanova. Já nevím, třeba se tomu lidi budou smát, ale to už není podstatný a důležitý. Důležitý je, co se dá vlastně zjistit a ověřit. A jak vidíte na tomhle třeba Ohio, střelci, ten chlapec, který není ani žena, ani muž, tak byl Satanovým vyznavačem. Už máte Satanovy vyznavače sice asi 4 nebo 5, ale... A teď nám to vypadlo. Padl nám tady internet na chvilku. Už se to Martinovi podařilo nahodit. Slyšíme se, pane Doležele? Já vás slyším výborně, jak vy mě. Vyslyším vás taky dobře, protože nám to tady na chvilku vypadlo a tady jsem dostal dokonce SMS-ku od Otis Chebu, což je sluníčkář, který tady jenom nadává a vážení, ten mi tady napsal. Tak jsem vám to schodil, Ota z Chebu. Takže je to nějaký hlupák, který využil toho výpadku internetu, protože neumí ani česky, protože píše schodil, tak jak to slyší z CH, teda z H, ano. A česky správně se píše z H. A prosím vás, telefonní číslo má, já vám ho hned řeknu, 721-984-014. Takže prosím vás, 721, já si ho tady napíšu, aby ho mohl zablokovat. Jo, protože tady ty lidi, kteří nám nepřejí, tak tady by nemohli možnost. Takže 721-984-014. Tak, takže... Já pochybuji, že by to tenhle ten člověk uměl schodit, protože to je nějaký opravdu negramot. Tak, ne, pane... ne, to určitě on nemohl dokázat. Ne, to je to hlupák. To jenom toho využil samozřejmě. Jistě, přesně tak.
Proč říkám? Protože kdyby to byl inteligentní člověk, tak zná česky. Jo. Tak ale já myslím, ono je to opravdu těžký s těma lidma. To je, nemusíme mu dávat prostor o to vyschebu. Ne, nebudeme. Oni mu lidi zavolají a řeknou mu svý. Proto jsem uvedl to číslo. No. Kdybyste vážně přátelé chtěli, napište mi mail, já vám ho předám. Tak zdravím pánové, slyšel pan Doležal o tom, že 4 svědci z Las Vegas záhadně zemřeli? Střílelo se z několika oken. Svědci uhořeli v autě, spadli ze schodů či byli zastřeleni. Ví pan Doležal, kdo financuje a provozuje chemtrails? Je to globální, stříkají snad i v Číně. Děkuji a zdravím, Petr z Prahy. Ano, pane Petře z Prahy, v Číně se kropí. Tam chemtrails jsou, to mám zjištěné. A od našich posluchačů, kteří pracují dlouhodobě a žijí v Petrohradu, tak dokonce už se to objevilo i nad Ruskou federací, to chemtrails. Takže, pane Doležele, víte o tom, že ty 4 svědci z Las Vegas záhadně zemřeli, kteří tvrdili, že... Já nevím, co ten pán myslí z toho atentátu, to byl 2017, nebo o jakých svědcích mluví? 4 svědci z Las Vegas, teďka co se střílelo v Las Vegas, takže tam byli 4... V tom roce 2017, jo. No, tam toho bylo víc. Tam údajně mělo zahynout víc lidí. Svědci, ono je to těžký, protože když u toho nestojíte, tak nevíte, co ten článek, který jak kdo napíše a co je pravdou. Protože oni likvidují svědka tím, že řeknou, že byl mrtvej, aby nemusel vypovídat. To je stará taktika FBI. A třeba není mrtvej, ale... že? Ano, samozřejmě, že není mrtvej, ale oni to dají k dobru. Tam napřed tvrdili první den u toho Las Vegas třeba, že lítala helikoptéra a že se střílelo i z helikoptéry. Hmm. Napřed tam bylo asi 4 střelci, kteří měli být rozestavěni po tom náměstí a nakonec uvedli, že střílel jenom jeden. Takže to není směrodatný, co oni řeknou. V podstatě. Tak. Je třeba se jenom podívat, jaký jsou výsledky a kdo asi má zájem. Ale jak jsem říkal, v tom Las Vegas, to je jako když byste šel na policejní strážnici a začal tam střílet. Tak jak dlouho asi vydržíte? Přesně tak, ano. Pan Petr z Prahy ještě tady má jednu SMSku. Teda ano. To jsou úžasné písničky. Pan Doležal je znalec. Nebudete, pane Doležal, vystupovat na Svobodném rádiu také jako DJ? Třeba Joe'a Country hodinka, nebo tak nějak? Moc zdravím, Petr z Prahy. No, to je hezká, hezká e-mail. To jako DJ bych asi nevystupoval, ale mohli bychom udělat, já jsem se zmiňoval tady panu Kapalovi, když bych chtěl potom v budoucnosti ještě program, jiný program, který by byl ne každý druhý pátek, jako máme ten by se zachoval, ale každý první týden by se udělal nějaký program, na kterém by jsme... Tak a zase se neslyšíme a přitom nám ten internet jde. Haló, slyšíme se? Ano. Tak slyšíte mě? Ano, já vás slyším, už zase jedeme. Protože tady byl opravdu nějaký útok, nám to tady totálně spadlo, takže jsme to museli celé obnovovat, takže teď už jedeme, takže to prodloužíme trochu díl, jestli by vám to nevadilo. OK, můžeme to udělat. Pokud nás to zase, pokud nás zase někdo neschodí. Bohužel víte, nám... Já mám pocit, ono totiž je pátek, Václav Konopník má taky, který pracuje pro BISKu, to nikdo ochránit musí, tak jestli to není z toho důvodu nějaký problém kvůli tomu. Proto mě to ukazuje, že je problém u vás na vysílači. Ano, u nás tady to bylo přesně tak, u nám nešel, tady vypadl nám internet. Jo, to nebyl útok na, ale na internet přímo. Protože přímo to tady... na internet, takže to musí dělat někdo, kdo ví, jak to udělat a oficiálně má k tomu přístup. Přesně tak. A nebo to opravdu musí být nějaký hekři, já nevím.
Uvidíme. My tady totiž nemáme optický kabel. A my to chytáme vzduchem. My jsme kousek od toho vysílače, chytáme to vzduchem, signál tady máme normálně výborný, ale tyhle ty útoky, když jsou, no tak samozřejmě tím kabelem by to měli horší optickým. To tady nemáme. Takže, pane Doležale, pojedeme na ty další dotazy. Ano. Dobrý večer, pánové. Právě jsem se díval na fotku, jak jste se bavili, prezidenta Putina, jak je při zahájení provozu továrny, ale nejsou to krychle, jsou to jakési podstavce, spíše čtvercové plochy na trnu. No, mě spíše zaráží to, že už neplatí sankce proti Rusku, že si tam Němci postavili továrnu, nějaké to ušlo. Děkuji za odpověď, R. Skrabal. Ty sankce tam jsou, ale některé státy je neuznávají, například, tak vidíte, tak Mercedes je soukromá firma, na nějaké sankce Američanů se mohl vykašlat. Takže takhle, pane Roželi, máte k tomu něco? Můžu říct, ten čtverec je čtverec, ale když je to čtverec na druhou, tak je to vlastně krychle. To je jenom kvůli tomu. A já bych spíš řekl, že je to krychle, která tady, nezáleží, jak se to jeví. Někdo to vidí jako krychle, někdo třeba jinak, ale tady je podstata v tom, že vlastně na tom drží ruku, která je stejně průhledná, jako byla koule, a tím, že vlastně ostentativně Američanům ukazují Němci s Rusama, co udělají, neudělají, tak je to vlastně takový subliminální message pro příští dění, co se bude dít ve světě. A já myslím, že právě bude, že přijde nějaký ten větší, ne politický, ale vojenský konflikt, a nebo naopak, to znamená, že se dohodli a budou se ho snažit zabránit. Jo? To ještě je taky nevíme. Možný, ano, ano. Tady mám další dotaz. Vážený pane Vladimíre, vážený pane Doležale, jak vidíte znovu zvolení prezidenta Trumpa, jak ho vnímá obyčejný americký lid, ptá se posluchačka Marie. Vnímá obyčejný lid, ono je to těžký. Tady já bych řekl, že normální lid, který se musí živit prací, má radši Trumpa, který má, tím myslím, střední třídu. Ta chudší třída, nebo respektive lidi, kteří nepracují, tak ho rádi nemají, mají radši demokratickou stranu, protože ta si kupuje lidi tím, že dává takový desátky lidem, jako schválí vždycky nějaký zájem, zákon, který jakoby naopak pomohl lidem, ale přitom jim ubírá těm lidem tu suverenitu, které jsou víc a víc, protože si to neuvědomují, ale stále více jsou závislí. Jo? To ano, je, ano. Ať je to v podobě elektriky, přídavku, přídavku na nepracující a tak dále, food stamps, neboli známky na jídlo a tak dále. Tak mám tady další dotaz. Paní Irena z Písku se ptá, co je pravdy na tom, že prý má přijít 20. září milion lidí do Area 50 v USA. Děkuji a zdravím. 51. Ano, 51, to, že jo? Ano, ano. To byla pravda, to bylo velký halo tady, hlavně 14 dní zpátek, kde si jeden právě člověk, který to postoval na Facebook, z toho by jako udělal, nebo tak to aspoň zdůvodňuje, legraci, že když nás bude hodně, takzvaně, tak nás nezastavějí, takže to postoval, že se tam sejdeme, nebo ti lidé, kteří to chtějí zjistit, co tam vlastně v té Area 51 je, jestli jsou tam opravdu UFOs a vlastně ano, ten reverse engineering, tak jestli je to pravda. No a oni opravdu lidi začali reagovat tak, že mají zájem, a to ne, že by to byly tisícovky, ale 100 000 lidí, až to došlo na milion lidí, a teď tam postujou, a jako říká to i ten člověk,
tady nejrozšířenější, který se s tím zabývá, že to je hoax takzvaně, aby tam lidi nechodili. Pardon. Ale co je na tom pravdy, to nevím. Právě oni se můžou taky bát, aby tam ty lidi nepřišli, tak oznámí, že to je hoax, že jo. A, no jistě, a tak. Bude to de facto hoax na druhou. Ano, hoax na druhou. To je čtverec na druhou vlastně. To ještě, že jsme se teď zmínili, to jste řekl hezky. Tadyhle víte, že dneska je high, že začala muslimský svátek. Ano, ano, vím. Jak chodí kolem krychle v protisměru. To je další takový náznak toho, že se vše bude pravděpodobně už koncem tohoto měsíce zhoršovat. No, protože vlastně muslimové, ono se tak o tom nemluví, ale tím, jak chodí okolo té krychle, tak tím vlastně nabíjejí energii. To je vlastně náznak kvantové energie, abych tak řekl. No, takže můžete. Tady nám píšou, že to zase spadlo, ano, to, nám to spadlo, totální, to byl totální útok, spadlo nám to všechno tady, museli jsme to obtížně nahazovat, tady nám píšou další posluchači, že nám to spadlo. Tady další dotaz. Zdravím pane Kapale a zdravím pana Doležela. Mám dotaz na pana Doležela, jestli se účastní akce Storm Area 51 20. září, jinak zdraví z Anglie posluchač Jiří Míko. S panem Doleželem jsem dělal i pořad před dvěma lety přímo z Las Vegas z jednoho hotelu a mluvili jsme o Area 51 a chtěl bych se zeptat, co si o tom myslí. Tak no, my ne, že bychom udělali pořad. On tam byl a dělal přímý přenos. To tenkrát, myslím, bylo u pana Hlávky tam na vysílači, když volal. Tomu se říká Aliens Inn. V Areže 51 je takový rozšířená nebo nejznámější bod styčný, to je Little Aliens, neboli malý nadpozemský bytosti. Jo? To je motel, který je složený vlastně z restaurace a potom z mobile homeu takový, kde můžete přespat a tak. Já jsem tam osobně byl. Tenkrát jsme tam byli, asi nás bylo 5, ne s tímhle pánem, jak vám teď psal tu e-mail, ale byli jsme tam nezávisle na tom, já nevím, jestli to je 5 let, nebo možná víc, ještě 7 let, jsme tam byli na sledování nočního oblohy, a jestli se skutečně něco vyskytne, co bychom mohli pozorovat, s Jordan Maxwellem. Jestli víte, Jordan Maxwell, kdo to je. Ano, ano, vím. Ano. No, tak tenkrát jsme byli ještě na dobré notě spolu, takže tenkrát jsme tam s ním byli a myslím, že jsme natáčeli, ne myslím, ale vím, že jsme natáčeli i video o tom, které ostatně máme a jako i ostatní videa. Já nevím, jestli jsem se zmiňoval, my prakticky vlastníme teď vlastnická práva ke jménu Jordan Maxwell a veškerých videí. Ano, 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 vím o tom, měli jste, o tom, já o té kauze vím, už jsme se o tom i bavili tady. Mám tady další dotaz. Dobrý večer, jakou roli má Rusko, tedy Putin, v přípravě na NVO, tedy New World Order? Dělá se Radek z Horky. Víte, já nad tím taky přemýšlím. Já to osobně, tuhle otázku nemám vyřešenou. Ze začátku, nebo všeobecně to vypadá, že prezident Putin je takzvaně dobrý fellow man, neboli že je good guy, dobrý muž, jak se říká, že vlastně jde proti tomu celosvětovému řádu a že nás zachrání. Ale teď právě teď jsme o tom dneska mluvili, jak držel ruku na krychli, zase tak, jak je vidět, a prohlásil taky nedávno, že že žádná zem nemůže existovat sama, že ty obchodní zájmy jsou už tak propojení těch zemí, že nemůže existovat jedna zem bez druhé a tak dále a tak dále. Tohle je sice, dejme tomu, že je to pravda, ale prostě, víte, já nevím. Já chci věřit tomu, že prostě je na správné straně a všechno tak vypadá,
a že nás ve finále zachrání. Jako teď jsme se dneska zmiňovali o tom Praha Pride, jak tam chodí tyhle ty úchylní lidi, tak oni ji rozehnali, že se to pokoušeli udělat v Moskvě. Že jo, tak ji nechala rozehnat a ty lidi byli začeny. Ne, že jako bych jim přál, aby byli začeny, ale nedovolil to. O to jde právě. A takže jinými slovy, abych to shrnul, tak já věřím, že stojí na dobré straně. Ale jsou tam prostě takové věci, které mě trošku zarážejí. Tak teď tady mám několik otázek od posluchače Jirky z Pardubic. Dobrý večer, vážení. Rád poslouchám pana Doležela. Chci se zkusit zeptat. Zazná americký seriál Homeland? U nás je to Ve jménu vlasti, kde poslední série jsou hlavně o vnitropolitickém boji, manipulacím a intrikám i snaze o likvidaci prezidentky, tedy v tom seriálu ženy. Mnohé je zmateční, ale mnohé působí i jako u nás bývala v tvorbě sdělení mezi řádky. Bylo tam například i jak na FB mají ten FBI, to má být asi, mají statisíce virtuálních účtů k ovlivňování a tak dále. Pokud znáte, můžete sdělit svůj pohled, ptá se Jirka z Pardubic na první otázku, tedy na ten seriál Homeland. No, takhle, já na televizi nekoukám dobrých 5 let, minimálně, jo? Nekoukám, z zásady. Protože to je, jak správně řekl, to je ovlivnění psychiky lidský a i když nechcete, tak když se na to díváte, tak v té hlavě něco zůstane. Takže já o tom seriálu jsem slyšel Homeland, ale že bych ho viděl, to nevidím. A samozřejmě všechny seriály do jednoho jsou nějakým způsobem ovlivněny buď to DARPou, CIA nebo FBI, podle toho, co mají v úmyslu, nebo podle toho, na co lidi připravujou, že přijde, ať jsou to zombies, nebo ať je to prezidentky a útoky a tak dále a tak dále. Dále, oni de facto připravují ty lidi na to, na co je připravit chtějí. I my dva, pane Kapale, v podstatě plníme funkci pro celosvětový řád, New World Order. Je vám to jasný. Protože my de facto připravujeme na lidi na to, co bude, může přijít, nebo co přijde, a tím vlastně tomu celosvětovému řádu pomáháme. Chápu, jak to myslíte, ale já bych si řekl právě, že víte, starí Řekové nebo Římani říkali premonitus premonitas, předem varován, předem připraven. To znamená, že pokud tady se my varujeme lidi, ano, co může přijít, ale a oni se mohou připravit. Správně jste to řekl, to je pravda. Ale teď já vám položím otázku, proč by se měli k něčemu připravovat? Jinými slovy, do nich už vkládáme konflikt. Chápete to? Protože kdyby nás nerozdělili na demokraty, republikány, na homosexuály a normální lidi, na pedofily a nepedofily a na černý a na bílý a na to, tak by nebyl konflikt a ta společnost by byla vyvážená a mohla by přemýšlet o tom, jak prosperovat a jít k lepšímu, než na tím, jak jeden druhýho sestřelí nebo kdy ho napadne. Já vím, jak to myslíte a je to, ano, je to tak. Je to přísloví tak je, ale ještě abych se vrátil k tomu pánovi, tyhle seriály právě k tomu slouží. Protože automaticky, co ukazujou těm lidem na televizi, to v nich zůstává, zůstává v nich i vztek, nebo nejistota, nebo cokoliv jiného. To je ten systém vlastně, jaký my jsme naučený. To znamená od malička, že nás učí, co budeme dělat, co budeme chtít dělat. Já mám takový podezření, že lidi to potřebují, musí mít, protože na nic jiného už nejsou zvyklí a nechápou. Že potřebují mít určitý směr a teď ty lidi tímhle právě dneska s pomocí televize směrujete lidi k budoucímu vývoji lidstva pomocí válek a samozřejmě teď hlavně televizí a různých sdělovacích prostředcích. Proto se za posledních třeba 10 let
tady veškerý prostředky sdělovací, jako je televize, noviny a tak dále, združili do 6 jenom hlavních rukou takzvaně. Ano, ano, ano. Aby to bylo jednotný. Přesně tak, přesně tak. Ať se podíváte na 5. nebo 90. kanál, aby to bylo stejný. Přesně tak. Jinak já jsem to nemyslel jenom na příbudoucí konflikt, ale ono můžeme čekat i buď připravený, anebo náhodný přírodní katastrofu nebo blackout. A lidé na to nejsou připraveni. A jako varování jsme mohli vidět televizní záběry z hurikánu Katrina a zatopení New Orleans, kdy jsme viděli, jak tam ty lidi rabují a dokonce byli šíleni policajtama, a nebo jak to vypadalo, když postihl dlouhodobý blackout rozhraní Kanady a Spojených států, kde už druhý den po blackoutu došlo k rabování a k násilím. Tak na tom já se snažím ty lidi připravit. Samozřejmě nemůžeme vyloučit ani válečný konflikt, protože se o to ty jestřáby a tyhle ty snaží, aby dosáhli toho původního cíle, a to je zlaté miliardy. Ano, ano, tak aspoň se to říká, ano. Víte, ono je to tak, jak to říkáte, a ještě abych se vrátil, třeba ten Facebook, na kterém všichni jsme, nebo Skype, na kterém teď, to jsou všechno podle mě právě organizace, to není pro naše dobro. Ne. Ne. To je pro zjištění, ano, šmírování, absolutní kontrolu, a tím pádem je taky určitě podle mého, je to pod vedením CIA, DARPA a jinýma organizacema. A to varování, o kterém mluvíte, to je pravda. Teď jsme se mohli přesvědčit. Nešel nám internet a pořad byl over. Neboli byl konec pořadu. Ano. A to je, co chci upozornit i lidi, protože přijde doba, kdy nebude, kdy schodějí Facebook a kdy schodějí internet. Jo? A na schvál to udělají. A schodějí elektriku. Ano, protože oni nemusí dělat žádný války. Proč by dělali války? Tady se říká, že 60% nebo 70% lidí do 3 dnů až 8 dnů zemře po vypnutí elektriky. Tady u nás. Jo? Ano. To je všichni. Kde nakupujete? Ve storech? V obchoděcích? Když tam nebude elektrika, nepůjdou lidnice, nepůjdou kasy, nepůjde nic. Ani ty dveře nepůjdou otevřít. Ano, ani ty dveře nepůjdou otevřít. A k tomu jsou taky, dobře jste se zmínil, dveře, a k tomu taky spějí to, k čemu nás nutějí Next Steps, a to je co? To jsou elektromobily, ano, a dálkový ovládání elektromobilů. Ano. K tomu mají sloužit, protože až to všechno vypnou, tak oni nebudou muset dělat nic, to prostě ty lidi to ani neunesou, protože když si vidíte, když vidíte třeba, jsme se bavili o těch střelcích teď, o těch shooter, jak byl v El Pasu nebo v Ohio. Toto je, ty lidi nemají, ty nemají žádnou budoucnost, chápete to? Oni akorát, že mají 15 vteřin slávy, že nikoho postřílej, že se o nich mluví, a jinak celý jejich život není k ničemu, protože k ničemu nevede. A to je celá současná společnost. U lidí, kteří si myslí, jako vám, nebo ne vám, všem nám omílají v opusu, jak jsou na tom skvělé lidi, kteří mají peníze. Pravý opak je pravdou. Protože ty budou trpět nejvíc, až se tohle všechno stane, a ty lidi, kteří nemají, tak ty půjdou tam, kde ty lidi je měli, ty peníze, nebo kde vědějí, že bude strava, potrava, potraviny a tak dále. Takže všechno je, jak se říká, všechno je úplně jinak. Navíc tady pan Hirka z Pardubic říká, že to FB byl Facebook a že tam mají tisíce a tisíce virtuálních účtů na ovlivňování, Samozřejmě, já tomu věřím, to je pravda. Ale to je všeobecně známý. Přeci, pane Kapale, když my dva spolu povedeme nějakou psychologickou akci,
tak s tímhle ze všem budeme počítat. To ovlivně, proto máme elektronické volby. Protože jednak ovlivníte mínění voličů a když se vám to nepodaří, tak změníte výsledky. To je, proč vás tenkrát pan Babiš, i když třeba to, tak platíte elektronické tržby. To si nemyslete, že je kvůli tržbám. Ne, ovládání. Je to úplně jedno. To je na propojení, elektronické propojení podniků, protože ta funkce, pravá funkce toho propojení teprv přijde a zjeví se lidem, proč to vlastně tak sloužilo. Protože oni třeba potom zadají do počítače další úkol, to znamená objednávky, které byly proveden určitýma storama nebo biznisama, budou změněny nebo budou zrušeny. Absolutní chaos bude. Rozumíte mi? Proto je to všechno tímto způsobem takhle daný. Ano, je to tak. A teďka mi připosala SMS-ku žena, že teď se dozvěděla, že v Londýně je obrovský výpadek proudu. Ano, že by připravovali lidi na totální blackout? Podívejte, všechno má svůj záměr a účel. To, že vypadne sem tam elektrika, to je normální. Ale to, že to je záměr, už je evidentní. Vždyť je i záměr, jak jsem vám říkal, že trénujou, dneska trénuju tady ve škole na Long Beachi, jak když přijde střelec do školy, napadne a začne střílet, co mají lidi dělat. To je to vlastně, rozumíte, vy zase subliminálně naučíte lidi, jak se mají chovat, protože nejhorší je, co se může stát tomu novému řádu, když někdo vybočí z lajny. To znamená, když udělá něco, s čím oni nepočítají, víte, jako třeba když seperou dva nožem, tak vlastně sledujete protivníka a čekáte, kde vás bodne. Horší je, když ten člověk, který má ten nůž, místo nože vytáhne pistoli. Hmm. S tím jste nepočítal a jste mrtvý. A to je to, čemu oni se snaží vyhnout. Oni se nevyhnou všemu. Samozřejmě přijde věc, o kterých zatím nebudeme mluvit, ale přijde věc, kterou oni nepočítají. A protože tohle všechno, to je jenom divadlo. Od televizí počínaje, při tom, jak vám ukazují, jak je skvělý. I sport jako takovej je vlastně kvůli zábavě chudých. Vy musíte, nebo normálních lidí, já to nechci říct jako potupně, protože lidi za to nemůžou, ale všechno, fotbal, televize, všechno je jenom odvedení pozornosti a rozdrobení pozornosti s tím, že těm lidem, když je chcete držet happy, jim musíte dát najíst a pak s nima můžete dělat, co chcete. To je u většiny případů. No a pak modelujete tu society nebo společnost tam, kde ji chcete mít, tím, že uděláte to, co se teď děje. A k tomu slouží právě jako prostředek tyhle různé nácviky, ty psychologické programy v televizi, nebo že se žerou vlastního kamaráda na opuštěném ostrově, protože nemají co jíst, aby věděli, co ty lidi vlastně všechno jsou schopni udělat a co dokážou. Jo? Aby se na to dovedli a mohli připravit. A hlavně při těch akcích oni učí lidi, jak se mají chovat. To víte, každý mu řeknou, jako když byly první náznaky atomových bomby, schovejte se pod stůl. Jako kdyby vám to mělo pomoct. Rozumíte? Ano. Ale jenom prostě jako dát lidem naději, že se můžou chránit a přitom udělají čin, s kterým se počítá, že udělají. Jo? Takže to je přesně ono a to je, proč se dějou tyhle ty věci a to je, proč dneska samozřejmě v Londýně vypad proud u většin lidí. Protože samozřejmě, když vypadne proud, tak nejen, že nepůjde elektrika, což je normální, ale začne větší výskyt kriminálních činů, znásilnění a tak dále. Takže to je jenom pro ně
výzkum, aby věděli, na co jak, se jak mají se, připravit, tak, až to schodějí. Tady nám posluchač Jiří Miko píše ještě, ale já mám telefonát teď. Tak ano. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, tady Honza, zdravím pana pana Doležela a vás, pana Kapele. Děkuji. Mám takovou velice složitou otázku, ale budu stručný. Jedná se o to, jestli si pan Doležel všiml, že v podstatě lidi nejsou schopni přemýšlet teďka sami o sobě, o svých potřebách. Mně se to teďka stává právě v obchodě a tato změna myšlení nastala prý od roku 2000, kdy lidi si přestali hledat odborníky a sami si začali vymýšlet vlastní řešení a na základě toho vlastního řešení si pak začali poptávat ty produkty. Než aby řekli svoji situaci, odborník jim řekl, hele, ono by to šlo třeba udělat satelitem, jo? Například ty mítní brány u nás nechápu, proč to není na satelitu, protože by každý viděl, že ten nákladák vjel do zákazu vjezdu nebo že nemá by kde nebyl, jo? Takže v podstatě myslím si, že od toho roku 2000, že to způsobila jedna organizace jménem Transparency International, která tady působí od roku 98 a že nás to všechny poškozuje. Jestli je to něco podobného jako v Americe nebo tak. To je tak všechno. Takže jo. Díky za dotaz. Poslouchejte v rádiu. Taky nashledanou. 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 To mám, pán, pravdu. Já nevím, jestli to bylo od 98. roku. Pravda je taková, že je všechno na schvál, veškerý organizace, včetně neziskových, i u nás byly nasazeny, aby pomáhali řídit společnost směrem, kterým oni chtějí. Co se týče lidí, tak to přeci je úplně jasný, co se děje. Teď vidíte, zrovna jsem čet u vás, že chtějí prosadit do školství lidi, kteří nejsou akademicky, pedagogicky vzdělaní. No, oni chtějí udělat to pedagogický minimum, protože chybí asi 26 tisíc učitelů. Já teďka to číslo možná je jiné. Nevzdělávají lidi. Jinými slovy, tohle všechno je okrajový, ale to je to, co oni chtějí. To znamená, aby ta společnost totálně zdementněla. Ano. A to vidíte, jak vám psal Ota, jak to napsal špatně česky, že tam dělá pravopisné chyby. On za to už ani nemůže. To vidíte i podle těch mladých lidí. Vy jste viděl dneska ten průvod té komunity Pride, ty kromě toho, že mají na sobě duhový látky, ty nebudou vědět ani, jak dojít z náměstí Republiky na Václavský náměstí, kdyby je policajti nevedli. Rozumíte? Takže to se nesmíme vidět, ale je to všechno záměrně a je to postupně a je to i pomocí kropení a je to pomocí očkování a je to pomocí jídla. To je pomalinky, říkám, pomalinký decimování lidstva, který právě v kterým se nacházíme v tom stádiu. To je jedno, jestli je to tato organizace nebo příspěvková organizace. Je ovšem, víte, na tom všem je nejzajímavější to, že člověk bych řekl, že to jsou spontánní akce, jako založení těch non-profit organizací a pomoc lidem a takhle to. A pak zjistíte, že to muselo být plánované třeba 40-50 let dopředu. Přesně tak, ano. A přesně vědějí, že přijde tadyhle Václav, ne Konopník, ale Vašek, po kterým je pojmenovaný letiště, že přijde k moci a že z něj bude prezident a bude šavlí strašit kuchařku. To jsou všechno takový ty záběry. Když si uvědomíte, tak vidíte tu psychologii lidí a všechno dopředu. A to není náhoda. To je prostě plánováním, protože oni přesně nasměrují tu společnost způsobem a směrem takovým, jakým chtějí a to se jim taky aspoň doposavat povedlo. A to plní vlastně, že zase přeskakuju ten dnešní průvod, který tam máte, ta pražská Pride
Prahy, kde vlastně vidíte, kdyby ty lidi s těma vlajkama začali slintat, já bych se ani nedivil, abych vám řekl pravdu. Jo? Oni nejen, že nevědí, já se jim nevysmívám. Oni za to v podstatě nemůžou, protože to jsou psychicky narušení lidi a už jsou půl nohou, já nechci říct blázenci, ale mají našlápnuto psychologicky, psychicky špatným směrem na celý život a budou trpět a budou trpět děti, které se jim dostanou pod ruku, všechno ostatní. A tohle všechno, včetně, jak jsme se bavili blackout, všechno, to je naprogramovaný a není, jak se říká, nic není náhoda. Já bych jenom Ale já k tomu... věřím, že ještě přerušuju. Já věřím, včetně toho satanismu, jak jsem vám říkal, ze začátku se lidi asi smáli. Já nejsem pobožný v klasickém slova smyslu, že musím být to nebo ono nebo a tak dále. Já věřím. Ale věřím, že každá společnost, ať z toho nebo určitýho, jakýhokoliv důvodu, i lidský osud prochází určitýma stádiema, stage, kterým prochází. A bohužel ta společnost už je tak nemocná, že opravdu asi si ty lidi budou přát, aby něco zasáhlo a ty lidi vymřeli. Sami sobě to pokolení bude přát. Ne, že by my jsme si to přáli, my nechceme vidět nikoho umírat, ale ty lidi, jak už budou zklamen, když si vidíte, co se prochází, ten slintající průvod s duhovými plavkama, co tím chtějí dokázat? Nemůžou tím dokázat nic, než že většinu lidí rozčílej. A to, co se stane, to rozčílení, že v těch lidech zůstane. A co to bude prezentovat v budoucnosti? Když půjde nějaký ožralý chlap, který to vidí, tak napadne nějaký homosexuál nebo takovýhle napůl děvče, napůl chlapce a přerazí mu čelist. Takže to vyvolá jenom násilí. To uvádím jenom jako příklad, abyste věděli vlastně, o co tady jde. Tady k čemu vlastně tohle všechno směřuje. Ale věřím, jako prostě, že to musí dopadnout dobře, protože kdyby to nedopadlo dobře, tak by se nemělo vůbec smysl o tom všem bavit a cokoliv jiného dělat. Takže tady musí být něco, co je vyšší moc a která to všechno drží pod určitým, dejme tomu s 80 nebo 90% povolením svobodné vůle, to znamená u lidí, ale když k tomu ty lidi si vyberou špatně a vyberou si v uvozovkách tu satanovou stranu, což se teď děje, to vidíte, to už se lidi ani nemůžou smát, protože je to všude, ať je to Lady Gaga, ať je to průvod, ať je to teď ten střelec v Ohio, tak se a i kdyby to nebyla pravda, že tomu, ale dávají to do sdělovacích prostředků, tím dávají lidem do hlavy vlastně, že něco takového existuje. Tady se třeba v 70. letech začínali kostel satana v určitých vojenských složkách. Tak pochopíte, že to asi náhoda není a že na tom pravdy něco bude. Tak jako to máte vlastně, abych to zjednodušil, tak je to v pohádkách. Máte vždycky čerta, že jo? Rohatýho, který, kde se upíše nikdo duší a pak přijde někdo, kdo, anděl, dejme tomu, který to hloupý Honzu zachrání. Jo? Takže slyšíte mě ještě? Nebo? Já slyším a poslouchám. No, takže tohle to všechno je spojen a vlastně to je ty pohádky, které vlastně vám teď taky berou, tak to je, protože chtějí, aby to lidský vědomí teď postupem skropením a vytvořením třetí dýny, aby na to všechno lidi zapomněli a už byli jenom jako stroje. Takže a k tomu ty pohádky slouží vlastně k tý národní k tomu národnímu sebevědomí, k tomu hlavně slouží, protože
budoucnost je kde? Je v dětech. A ty pohádky právě vychovávají děti. A to je to, co teď vlastně všechno, takzvaná ta Evropská unie, když to nejsou jenom oni, jak bojuje. Já jsem teď například četl, já nevím, jestli je to pravda, že Evropská unie vám dala pár let do toho, abyste zbořili, já nevím, jestli je to for, petřickou rozhlednu a postavili for. Tam mešitu. No, to je kec. To je kec. No, já už jsem myslel, že to snad ani není pravda, protože když vám zakáže kouření v hospodách, že je to norma a schválí to na podplacení politici, tak já už pomalu věřím všemu, takže proto jsem se radši zeptal. Tak, no, ale je to tak. Pane Doležale, máme 10:30 u nás, takže jsme to protáhli za to, co to tady vypadlo. Já jsem rád, že se nám to podařilo zase nahodit, abychom to mohli dovysílat. Děkuji posluchačům, kteří vydrželi i přes ty peripetie. A vám, pane Doležale, děkuji, že jste si na nás udělal čas a napíšeme si po mailu a domluvíme se na dalším, ano? Ano, výborně, taky jsem to chtěl navrhnout. Mailujeme si a domluvíme se a jinak přeju všem posluchačům dobré noci. Dobrou noc. Já vám taky přeju dobrý den a vážení přátelé, vám přeji taky dobrou noc. A z Studia Beta se vám s vámi loučím, předám dalšímu studiu na noční vysílání.